Czech, jo. Mr. Borec. Mr. Big in the Czech, Mr. Big in the Czech, jo. Yeah. Tak pane Ocácku, co si myslíte o tomto Opel Corze z roku? Takže... Z jakého roku? 92, pane. Z roku 92 s 1.4. Ano, dobrý den, tak já vás vítám. Tak toto auto je, dá se to nazvat takový jakoby studentský vůz, dejme tomu. Jehož pořizovací cena nepřesáhne 15 000 korun, když mluvíme o velmi slušném stavu, dejme tomu 20 000 korun. Když se kouknete interiér na to, že je z 91. roku, tak nedá se o něm říct, že by byl příliš špatný či nevkusný. Je na svou dobu musel být celku moderní, když se podíváte, ano, pohleďte popelníček, koukněte se na popelníček, jo, bordel jako svině, když byl člověk prostě těžký kuřák, tak nebyl problém, jo. Tady když se podíváte, tak prostě materiály, ano, tak levné plasty, ale tak jako, že jo, co za ty peníze. Tady autorádio, Blaupunkt, hi-fi soustava, prostě super, jo. Tu mám v kufru. Ano, tady můžete přiblížit na chlazení, když se podíváte, chlazení u tohoto auta je velmi mimořádné, hlavně když máte venku 30 stupňů, tak musíte mít okouřený topení prostě a pak jako není problém, jo. Takže neustále vedro je vám v tomto vozu. Jinak, no, co se týče tady pana Soukala, tak ty jeho neustále barnauty, tak silem bloky motoru bych nechtěl vidět, abych pravdu řekl. Popraskané manžety na poloosách jistě, tak bych to viděl tak ještě 500 km a začnou cvakat, vole, pak si dá někde barnautík v plným rejdu, vole, ono se mu to zkroutí. A bude moc volat takorát abu, vole. Ano, a pane Soukal, co vy nám řeknete, jaké poruchy jste na tomto voze vyskoumal? Já ti ukážu ty poruchy. Ano, ukažte nám poruchy, pane. Ano, krásná hrabačka. Poruch je tady spoustu na tom vozu. Tento vůz, pane, je bezporuchový. Za 7 let tam byl měnit akorát volej rozvody, přejíždím. Všechno, co se má měnit, přejíždím. Mrzdě, no nic moc. Volej to žere 2 litry na 100 km, bohužel, co se dá dělat? Jinak co se týče motoru 1.4, tak omezovač na 6000, no tak to bych dal tak aspoň, omezovač bych dal aspoň tak na 7, pane. Minimálně na 7, minimálně pane. Na pro 7. Mě určitě. Na 7 bych dal volnoběh teprve, vole. Ano, pane, tak toto auto je prostě old school. Hodiny, vidíte? Hodiny. Ano, hodiny, funkční hodiny. Úžasná. Nikdy nezameškáte, ano. Díky hodinám, prostě to je para. Kastlík, pane, koukněte na kastlík, ano. Prostorný. Prostorný kastlík. A tímto se s vámi loučí Libor Cecek, autosex.cz.